the sea. I am sailing stormy weathers to be near you, to be free. Dámy a pánové, Jirka Edelbach. Možná jste si všimli, že na závěr vám nabídl píseň Roda Stewarta. Možná se právě jim nechal inspirovat, protože Rod Stewart je mimochodem taky 10. nejbohatší muzikant ve Velké Británii. Tak třeba to Jirka časem dosáhne aspoň do první stovky v České republice. Ale vraťme se do Skalitého. My víme, Vlastičko, že nás teď sledují určitě diváci od Košic až po Cheb nebo po Karlovy Vary. A možná někdo nedával pozor zeměpise, takže vůbec netuší, kde jsme. Takže speciálně pro ty, kteří se nyní dívají a netuší, kde Skalité je, bychom mohli zastupitelku obce Skalité poprosit, aby nadefinovala přesně, kde se vlastně nacházíme. Áno, tak naša obec je veľmi krásna. Ja si myslím, že máme tu množstvo zaujímavostí, pre ktoré sa tu taktiež oplatí ísť. Máme tu veľa šikovných ľudí. No a vlastne my sme takéto pomedzie česko-polsko-slovenská hranica. Máme tu blízko do Polska, do Čiech, takže máme tu všade blízko náskok, Peťko. Já nevím, že mě to zase svádí k těm košilatým vtipům, ale vím, že sousedíte s Koňakovem. To je polská vesnička, která se proslavila po celém světě tím, že se tam štrikují tanga. To jsou ty kalhotky chlapy, který mají jenom tu šňůrku vzadu, jako jo. Nevím teda, kolik oček spotřebujou na ta tanga, ale tvrdí se to, že Koňakov je tím vyhlasný. Ale pozor, ať se vrátíme do Skalitého. Já vím, že vy jste taky velcí rekordmani, aspoň co se Slovenska týče. Áno, tak my tu máme taktiež zaznamenaný slovenský rekord v nafúkovaní balónikov. No a to máme vlastne, nafúkalo sa tu v priebehu 7 hodín 1149 balónov. A účastnila ses? Samozrejme. Jo, tak schválne, kolik si ich nafúkla ty za 7 hodín? Tak nemala som až taký priestor, pretože taktiež som tu ešte účinkovala, lebo bolo to spojené s našimi guralskými slávnostiami, ale prispela som takisto aj nejakými tými balónikmi nafúkanými. Dobře, ja si te budu vyskúšať, mám vzadu asi 5 balónku nachystaných, tak my ideme foukat a vy poslouchejte, pretože Prievidza prijíždí práve do Skalitého v podání Dua Muzika.